bolet nohy. Dobro bolet nohy. Asi nevím, jestli mám zadělávat, ale no. Jo, mi spotter, říkám, že tady je dron. Nahoru, nahoru. Jak se sem může dostat, když to tady je zavřený? Tady jsou někde díry, nebo... Jo, Kingo, ať mě přestane zabít. Dívám se tam do těch dveří, Kingo, jak tam seš. Vydám trošku víc dech. Tři rušičky. Dívám se na schody, když tak. Dívej se k těm oknům, no. Bacha okno! Nice, ty bouši. Z garáže, jo? Nekoukám dveře. Koukám. Drž mi tu levou stranu. Nice. OMG. Titi. Dead shotgun power, bitches. Maha. Koukám tam. Na schodech možná. Tady půjdou, no. Bacha, ze zadu někde, a nevím kde. Jo, ze zadu, Twitch. V kuchyni byli, jo, naposledy. To je na levo, vlastně jo. Děkuji tam tu kuchyň. Ale nechoď tam jako v klidečku. Je pořád v kuchyni, jakože, ale jak kdyby za kuchyní tam vzadu. Ukryjte si jedno to okno tam venku. Nemůže být, jo, no, vlastně, ale tak jo. Držme, jsme čtyři. Kuchyně vypnutá, kamery? Ne, ne, čekuju to. Tak mi sleduj, kdyby byl v kuchyni, kde mi dej vědět. Jo. Já tam pozorám do těch dverí, jako, kludě. Já taky kouknu. Spodní. Jo, je v kuchyni, jde kuchyň. Jde mou stranu. Vypnul mě. Jako přímo, počkej. Přímo jak kdyby tady šel, no, ale nejsou si jistý, jo, takže pozor. Má FAMAS. Lidejte schody, jo. Jde. Pro mě se neoraz nepotíruka, ty vole, potřebuji si utřít, tak zabijte už tu svíni. Zabijte už tu svíni. Nemá dost čas. Nice, ten jede jak píla. Těch pět. Kolik jsi všech pět? Jo, normálně okay. Jak píla ti říkám. Tak to Jako střel, ale ještě pro jistotu. Ještě předtím. Kdyby něco. To se musí. Chlapci, fotky a podpisy dávám, jo?